V digitálním světě se někdy mluví o pohodlí jako o nejvyšší formě svobody. Služba je dobrá, pokud vyžaduje co nejméně kroků. Rozhraní je dobré, pokud člověka nenutí přemýšlet. Tato představa má smysl u drobných úkonů. Může být však zavádějící, když se přenese na věci, které mají dlouhodobý dopad. Člověk někdy potřebuje být zastaven, aby pochopil, s čím souhlasí. Volba bez informací není plně volbou. Volba bez alternativ není plně volbou. A volba, jejíž odmítnutí člověka vyřadí z běžného života, není plně dobrovolná. Tyto tři podmínky mohou vypadat samozřejmě, ale digitální prostředí je často oslabuje najednou. Informace jsou příliš složité, alternativy příliš drahé a odmítnutí příliš nepraktické.